Milí bratři, milé sestry, milé přátelé, mládeži, dneska máme zakončit tu sérii o putování do svobody. A abych pravdu řekl, až mi to je skoro líto, protože ten příběh z Exodu mě tak jaksi chytil za srdce a bylo by tam ještě spousta dalších příběhů, které bychom mohli vytáhnout a které by nám měly co říct. A to téma je stále aktuální, možná pro vás, hlavně ženy, případně muže, kteří nebyli na konferenci pro muže, řeknu, že jsme letos, každý rok chceme finančně podpořit nějaký projekt. A když se mluvilo o nesvobodě, tak jsme udělali sbírku na jeden sbor, který je v Číně. A je to sbor, který zažívá tu nesvobodu. 21 členů sboru za poslední dobu bylo na policii vyslýcháno. Prostě jen proto, že jsou věřící. Několik jich je zatčených ve vězení. Já jsem to špatně řekl. 21 bylo uvězněných, víc než 150 vyslýcháno. A jeden z uvězněných je nezvěstný. Nikdo o něm nic neví, pravděpodobně v nějakém pracovním táboře, jestli vůbec je naživu. A byl jsem potěšený, že i ta reakce při té sbírce byla vysoká. Nikdy jsme takovou sbírku nevybrali na konferenci pro muže, protože se bez několika 100 korun vybralo 100 000 korun na podporu této skupiny nebo křesťanů v Číně. A já jsem dneska zrovna ještě viděl jenom titulek, tak mě to tak jaksi zaujalo, tak jsem si přečetl o tom, že v Číně teď funguje takový systém takového takzvaného sociálního bodování. A když máte nějaké takové průšvihy nejrůznějšího charakteru, třeba říkají, že průšvihem je třeba, když si zapálíte na autobusové zastávce, tak dostanete trestné body. A trestné body se vám sbírají a když jich máte více, tak si nemůžete koupit jízdenku na vlak dálkový, nemůžete si koupit letenku, nedostanete pas a podobně. Samozřejmě je to nástroj, který se používá ke kontrole a samozřejmě spoustu trestných bodů sbírají křesťané. Za návštěvu kostela trestné body, pár návštěv kostela a už nenavštívíte třeba rodinu, kterou máte někde daleko, ke které potřebujete jet dálkovým vlakem či podobně. Jsou celé systémy, které jsou velmi nesvobodné a jsou systémy, kde té nesvobody jakoby přibývá. Mám obavu, že Čína je jeden z nich. Ale pojďme už zpátky do našeho textu. Dneska se chci zaměřit na to, že někdy se stává, že když někdo dlouho žije v otroctví, tak dojde do takového bodu, kde on má vlastně ze svobody strach. Člověk si totiž tak nějak na to otroctví zvykne a děsí se jiného, neznámého, děsí se změny. Dokonce to funguje i v říši zvířat. Když máte zvíře, které je vychováno v zajetí, tak ona se vlastně někdy ani na tu svobodu nedají pustit. Protože to zajetí je poznamenalo tak, že oni by nebyli schopni žít ve svobodě. To zajetí je poznamenalo tak, že už neumí se uživit a postarat se sama o sebe. Ale podobně to je někdy i s člověkem. Třeba i lidé, kteří byli dlouze ve vězení, často mají ze svobody strach a často v ní nejsou schopni žít. Ale neplatí to i o jednotlivcích a pouze o vězních, platí to i o celých národech. Když je národ dlouze nesvobodný a dostane svobodu, tak to často trvá mnoho generací, než se v té svobodě naučí žít. A přesně to uvidíme v tom dnešním biblickém textu, se kterým zakončíme tu naši sérii o putování do svobody. Bude to text ze situace, kdy Mojžíš na pokyn Pána Boha posílá do zaslíbené země zvědy, aby tu zemi prozkoumali. Poslal jich 12. 12 se jich vrátilo a to, co dneska přečteme, je takový jakýsi report, který přinesli a jak na něj reagovali. Prosím tedy, abychom se postavili a budu číst z knihy Numeri z 13. kapitoly od verše 25. 4. Mojžíšova. A tam čteme tyto slova. Po 40 dnech průzkumu země se vrátili zpět. Přišli konečně k Mojžíšovi a Áronovi a k celé pospolitosti Izraelců na Páranskou poušť do Kádeše. Podali jim a celé pospolitosti zprávu a ukázali jim ovoce té země. Ve svém vyprávění mu řekli,
Vstoupili jsme do země, do níž si nás poslal. V skutku, oplývá mlékem a medem. A toto je její ovoce. V předchozím textu byl popis, že přinesli tak velký hrozen, že ho dva museli nést. Jenomže lid, který v té zemi sídlí, je mocný a města jsou opevněná a nesmírně veliká. Dokonce jsme tam viděli potomky Anákovi. Na jihu země sídlí Amálek, na pohoří jsou usazeni Chetejci, Jebuzejci a Emorejci, při moři a podél Jordánu Kenánci. Káleb však uklidňoval lid bouřící se proti Mojžíšovi. Říkal, vzhůru, pojďme, obsadíme tu zemi a jistě se jí zmocníme. Ale muži, kteří šli spolu s ním, tvrdili, nemůžeme vytáhnout proti tomu lidu, vždyť je silnější než my. Pomluvami zhaněli Izraelcům zemi, kterou prozkoumávali. Země, kterou jsme při průzkumu prošli, je země, která požírá své obyvatele a všechen lid, který jsme v ní spatřili. Jsou to muži obrovité postavy. Viděli jsme tam zrůdy. Anákovci totiž patří ke zrůdám a zdálo se nám, že jsme nepatrní jako kobylky. V skutku jsme v jejich očích byli takoví. Pomodlíme se. Pane Bože, děkujeme za tvé slovo. Prosím tě, abys nám požehnal přemýšlení o něm a ukázal nám, co se dnes potřebujeme naučit, co potřebuješ ty proměnit v našem životě, abychom žili ve svobodě. Amen. Můžete se posadit. Takže jakou zprávu přinesli zvědové ze země? No dalo by se říct, že ty zprávy byly dvě. Ta první zpráva byla zpráva o tom, že ta země je fakt úžasná. Že ta země je opravdu úrodná. Že to je dobrá země. Že to je země, která je něco nádherného. Že to je přesně tak, jak Pán Bůh slíbil. Že to je přesně tak hojná země, jak o tom řekli. Pán Bůh mluvil pravdu, ta země byla skvělá. No a potom tam byla ta druhá zpráva. A ta druhá zpráva říkala, nicméně, ta země není prázdná a nečeká na nás. Ta země je osídlená, jsou tam jiné národy, ale jsou tam národy, které jsou hrozné, které jsou silné, které mají opevněné města. A kdybychom četli dále v Biblii, tak vidíme, že to byla, dovolím si říct, do jisté míry tehdejší žumpa lidstva, protože se tam děly hrozivé věci v těchto národech. Obětování dětí a další hrůzy. Byli velice krutí a nemilosrdní. Takže první zpráva o tom, že ta země je dobrá, druhá zpráva o tom, že země je obsazená, armády jsou mocné, města jsou opevněné. Je tam dokonce řeč o těch Anákovcích, o kterých jsme četli, a o tom, že se považují, nebo že patří ke zrůdám. A je dochováno, a i archeologie nám to potvrzuje, že se tam vyskytovaly jisté kmeny, které měly 6 prstů. Jakási genetická deformace, ale kromě toho byly také obrovského vzrůstu. Možná k té skupině je to stejná skupina, ke které kdysi patřil Goliáš, to znamená vzrostlí obrovcí bojovníci, kteří samozřejmě naháněli strach. A ti naše zvědové přinesli tento popis, ale přinesli také jakousi interpretaci. Tak co s tím? A jedna skupina říkala něco a druhá skupina říkala něco jiného. A na ty dvě skupiny se dneska podíváme. Ta první skupina, a bylo to 10 ze 12, tak to byli ti, které jsem nazval ti, kteří si nevěřili. Těch 10 si prostě nevěřilo. Lid byl blízko zaslíbené země, svoboda byla na dosah, nicméně těch 10 zvědů říkalo, četli jsme, nemůžeme vytáhnout proti tomuto lidu, vždyť je silnější než my. To je verš 31. A potom tam popisují něco dále a říkají, my v porovnání s nimi jsme jako kobylky. Nás jenom tak rozšlapnou a nic z nás nebude. Tváří v tvář té svobodě, oni říkají, to nezvládneme. To nemůžeme zvládnout. Ten protivník je příliš silný, mnohem silnější než my.
A říkají pravdu. Přesně tak to bylo. Ten protivník byl mnohem silnější než oni. Oni neměli nárok, neměli šanci. Neměli nárok zvítězit, protože ta síly byly jasně definováno. Protivník je příliš silný a oni nikdy nezvládnou tak silného protivníka porazit. Myslím si, že je spousta lidí, kteří tváří v tvář svobodě, respektive tváří tvář těm překážkám k dosažení svobody, vlastně reagují úplně stejně. Když se chce někdo vymanit ze sparu hříchu nebo třeba i závislostí a vidí, jak silný je nepřítel, tak často propadne skepsi. Ten hřích je totiž tak silný, ta závislost tak hrozná. A stejně jako ti zvědové z našeho příběhu, tak možná pravdivě říkáme, to nedokážu. To nikdy nezvládnu. Nikdy nedokážu se změnit. Nikdy nedokážu vzdát se tohoto hříšného chování. Nikdy nezvítězím nad tím problémem, se kterým bojuji. To nedám. A máme taky pravdu. Protože protivník je často mnohem silnější než my. Často zatím je ten největší protivník, to je ďábel, a my nemáme nárok. S ďáblem se porovnávat nemá smysl, protože víme, že prohrajeme. A tak zůstáváme v nesvobodě, svoboda se stává nedosažitelnou, je pryč. Nedosahujeme toho, pro co nás Pán Bůh stvořil. V praxi ještě existuje jedna podskupina, která v tom našem příběhu není. Já jsem tady hovořil o těch, kteří si nevěřili, ještě je skupina těch, kteří si věřili. Pokud by v Izraeli takoví byli, tak by to znamenalo, že řekli, jdeme do bitvy, vždyť to zvládneme, jsme silní, něco vymyslíme, nějak je přelstíme, přece se namotivujeme, vymyslíme dobré strategie, zvítězíme. A prohráli by. Protože tady máme jenom skupinu uprchlých otroků, slabých, unavených putováním poušti, bídně vyzbrojených proti opevněným městům s organizovanými armádami. Prohráli by. A stejně tak končí ti, kteří se rozhodnou sami nějak zvítězit nad tím zlým, nad hříchem, nad pokušením, nad závislostí, nad tím, co nás sužuje, kteří to chtějí sami nějak probojovat, prorazit, zvítězit, často dopadnou úplně stejně. Prohrají. Ďábel slaví vítězství. Těžce narazí, protože ten nepřítel je silnější, než si myslíme. A potom ten svůj boj o svobodu prohrávají. A opět zůstávají otroky. Ale v tom našem příběhu máme tu druhou skupinu. Teda ta první, ti, kteří si nevěřili, případně věřili. Ta druhá skupina, ti, kteří věří Hospodinu. To je ta druhá skupina, kterou tady vidíme. My tady čteme především o Kálebovi a v další kapitole čteme, že to nebyl jenom Káleb, ale že to byl i Jozue. Oni zastávali názor, který Káleb vystihl těmito slovy. Vzhůru pojďme, obsadíme tu zemi a jistě se jí zmocníme. Tady by někdo mohl říct, no to vypadá, že věří sám sobě, ale není to tak. Oni nevěří ve vlastní síly, oni ani nejsou nějakým způsobem naivní, že by měli pocit, že se to perfektně zvládnou, že to bude v pohodě. Oni přesně věděli, s kým mají tu čest, ale oni věří Hospodinu. A oni s nadšením očekávají, že Hospodin splní to, co jim zaslíbil. Oni věří Božímu zaslíbení. Co jim totiž zaslíbil? Kdybychom četli dále, tak bychom dočetli, nebo i zpětně, už v Exodu 34. kapitole, Pán Bůh jim řekl, vyženu před tebou pro národy a rozšířím tvé pomezí. Pán Bůh jim slíbil, že on sám se postará o tu zemi a on řekl, že dostanou zemi, která bude prázdná, ale z druhé strany, která bude připravená, kde najdou všechno, co potřebují k životu. Pán Bůh jim to zaslíbil. On zaslíbil, že se o to postará. A jak vidíme i v další kapitole, klidně se doma podívejte, tak bychom tam dočetli, že přesně v to Jozue s Kálebem věřili. Oni věřili, že Pán Bůh to prostě nějak udělá. Spolehli se na něho. Důvěřovali mu. Proč? Protože on to slíbil a on to řekl. A oni věřili Božímu zaslíbení a věřili Božímu slovu.
Nevěřili ve své válečnické umění, věřili Pánu Bohu. A potom o těch 40 let později se vlastně o tom přesvědčili, že Pán Bůh opravdu připravil tu zemi pro ně. A nebylo to kvůli jejich důmyslnosti, však si vzpomeňte na Jericho. Procházeli se celý den kolem jeho hradeb a Pán Bůh jim ho vydal. Ale když pak to chtěli vzít do svých vlastních rukou a bojovali proti maličkému městečku Aj, tak tvrdě narazili, protože to nebyl výsledek jejich válečnického umění, ale Pán Bůh jim otvíral tu zemi. Jozue a Kaleb, na rozdíl od těch ostatních zvědu, Pánu Bohu věřili. Byli už vnitřně svobodní. Už nebyli otroky. Jejich mysl, jejich srdce, jejich duch byl osvobozen. Lid se žel přidal na stranu té většiny zvědů. Reptal proti Pánu Bohu, reptal proti Mojžíšovi a Pán Bůh poslal trest. V 32. kapitole knihy Numeri čteme. Muži ve věku od 20 let výše, kteří vyšli z Egypta, neuvidí zemi, kterou jsem přísežně zaslíbil Abrahamovi, Izákovi a Jakobovi, protože se mi celé neoddali. Kromě Kenezejce Kaleba, syna Jefunova a Jozua, syna Nunova, ti se totiž celé oddali Hospodinu. Ti dva se celé oddali Hospodinu, ale lid si vybral jinou cestu a kvůli toho to skončilo 40-letým putováním po poušti, kde tito lidé vymřeli. V čem se ale Jozue a Kaleb lišili od Hospodina? Od ostatních? Lišili se tím, jak jsme tady četli, že byli celé vydání Hospodinu. A ještě jeden rozdíl popisuje ta další kapitola, 14. Tam čteme toto. Jen svého služebníka Kaleba, protože byl jiného ducha, a celé se mi oddal, uvedu do země, do níž vstoupil a jeho potomstvo ji obsadí. Jozue a Kaleb byli jediní, kterým bylo přes 20, kteří došli do zaslíbené země. Proč? Protože se celé oddali Hospodinu a protože byli jiného ducha. Už to nebyl ten duch otroctví a svázanosti, byl to duch Boží, byl to duch Kristův, byl to duch svatý, který v nich vládl. A to byl ten rozdíl. Protože tam, kde vládne Boží duch, tam je ta opravdová svoboda. Apoštol Pavel to taky zdůrazňuje a říká, kde je duch Páně, tam je svoboda. Milí přátelé, položme si jednu moc důležitou otázku. Jak my sami reagujeme tváří v tvář těžkostem a výzvám a problémům? Díváme se na sebe a řešíme, jestli to zvládneme nebo ne, jestli si na to věříme nebo ne, nebo máme tu sílu tím vnitřním zrakem se dívat na Hospodina, který to zvládne. Řekl by Pán Bůh o nás, že my jsme ti, kteří se celé oddali Hospodinu, že tím je náš život charakterizován, že věci neřešíme po svém, ale že Pánu Bohu důvěřujeme. Řekl by o nás, že jsme jiného ducha, že v nás je ten jeho duch, že už nejsme zotročeni tím starým, zotročujícím duchem našeho vlastního já, že patříme Pánu Bohu. S ostudou musím přiznat, že v poslední době až příliš často se dívám sám na sebe a jsem jak ta většina těch zvědů. A vidím, že potřebuju a prosím Pána Boha o odpuštění a omlouvám se i mnohým z vás, že v mém nitru je příliš mnoho toho otrockého ducha. Přál bych vám pastora, který by byl silnější ve víře a který by měl ten pohled více upřený na Pána. Příliš často mám strach. Strach, že nezvládám být dobrým tátou, strach, že nezvládám vést sbor, strach, že nezvládám žít život, jakým bych chtěl, abych ho žil. Ale chci si znovu připomenout ten Pánem Bohem nabízený lék. Lék na strach, na obavy, na nejistoty, na naše ego, které je zahleděné příliš do nás.
A tím lékem není nic jiného než pokání. A to je lék, který asi potřebujeme úplně všichni. Protože my všichni máme to svoje ego. A dneska nám Pán Bůh tento lék nabízí. Dneska nám nabízí, abychom znovu se před ním sklonili. Vlastně celý ten týden duchovní obnovy je přesně o tom. Abychom znovu se před Panem sklonili a řekli, Pane, léč mě, protože zase se až příliš dívám na sebe. Až příliš se dívám, jestli já to zvládnu nebo nezvládnu a potřebuji ten svůj zrak upřít na tebe. Prosme ho o to. To je to, co léčí to naše srdce. To je to, co nás vrací k němu. To je to, že se stáváme těmi, kteří se celé vydávají Hospodinu, kteří jsou jiného ducha, ducha Kálebova a ducha Jozueho, ducha těch, kteří jsou svobodní, protože spolehli na Pána Ježíše Krista. A potom máme to nádherné zaslíbení, že se budeme radovat z dobré země, tedy z dobrého života, života v Božím požehnání, života v Boží blízkosti. Kéž by to bylo něco, co zažíváme, kéž by to bylo něco, co i v tomto týdnu duchovní obnovy, kdy celá naše církev se stišuje k tomu, abychom prosili, aby nám Pán Bůh ukázoval, co musí být proměněno v našem srdci, kéž by si to Pán Bůh použil, aby nás obnovil, abychom byli jiného ducha, abychom byli ducha Kristova. Amen. Pomodleme se. Stižme se nejprve k tichým modlitbám a já potom zakončím to modlitbou hlasitou. Nebeský Otče, prosím tě o odpuštění toho, kdykoliv tváří v tvář různým výzvám, těžkostem, problémům, řeším, na co mám, co zvládnu, co nezvládnu a nedívám se na tebe, nevěřím tvému slovu, nevěřím tvému povolání, nevěřím v tvoji moc a sílu. Prosím tě o odpuštění a prosím tě, aby ty sám si mě proměňoval, abych byl více jako ty, abych měl více tvého ducha, abych byl více oddan tobě. Prosím, aby to byla realita pro každého z nás. Prosím, aby to byla realita v životě našich dětí, v životě dorostenců, mládežovců, střední generace, nejstarší generace. Pane, abychom byli obnovováni. Abychom byli více takovými, jakými nás chceš. Abychom nebyli šiřitele strachu, paniky, nepokoje. Abychom nemuseli zažívat jaksi tvrdé lekce života, protože jsme se k tobě obrátili zády. Ale abychom mohli zažívat radost ze tvých darů právě proto, že ti důvěřujeme a že se tebou necháváme vést, ať už ta cesta vede jakýmkoliv směrem. Prosíme tě, Pane Ježíši, o tvoji moc a tvoji milost teď, v tomto týdnu i ve všem, co je před námi. Amen.